Milé maminky, dovolte nám, abychom vás seznámili se základními informacemi o kojení. Je nutné si uvědomit již na začátku, že mateřské mléko je nejideálnější výživou pro každého novorozence a malého kojence. Současně je také nejlevnější a vždy ho máte po ruce. Kojení přináší řadu zdravotních i psychologických výhod. Slouží jako prevence jak civilizačních onemocnění, jako jsou obezita, kardiovaskulární onemocnění, tak diabetu, alergie či onkologických onemocnění. Proto je s výhodou, abyste své dítě, pokud to bude možné, kojila a mohla tak co nejdéle přispět k jeho dobrému startu do života. Kojení také podporuje důležitou vazbu mezi vámi a dítětem. Mateřské mléko je lehce stravitelné a kaloricky uspůsobené potřebám vašeho miminka. Je nutné si uvědomit, že pro úspěšné kojení jsou třeba základní 3 faktory. Dobře naladěná vaše mysl, spolupracující miminko a adekvátní prsy. Pokud se tyto 3 faktory sejdou, není většinou s kojením žádný problém. Ne vždy je však situace ideální, ale jsme tu právě proto, abychom vám pomohli veškeré překážky co nejlépe překonat. Ale začněme hezky od začátku. Nyní si řekneme, jak je vlastně prst tvořen. Pro kojení je nejdůležitější přítomnost a velikost mléčné žlázy, která na podkladě hormonální reakce produkuje mateřské mléko, které se mlékovody dostává k prsní bradavce. Pigmentované okolí bradavky se nazývá prsní dvorec. Jeho význam je důležitý ke správnému přisátí miminka. Pro kojení je důležitý tvar a velikost bradavky, aby si s ní miminko poradilo a správně se přisálo. Víme, že po porodu je každá maminka unavená a většinou jí něco tak trochu i bolí. Kojení a přikládání miminka k prsu vám může od těchto problémů ulevit. Co můžete udělat pro úspěšné kojení? Únavu nepřekonáte z hodiny na hodinu, proto se snažte co nejvíce odpočívat, hlavně když miminko bude spát. S čímkoliv budete mít problém, obraťte se na personál novorozeneckého oddělení. Všichni vám rádi pomůžeme, netrapte se na pokoji s nějakým problémem, nemusíte všechno zvládnout sama. Co nejdříve po porodu začněte se správným pitným režimem, který je pro nástup laktace stěžejní. Vyhněte se ale koncentrovaným džusům a perlivým vodám, vašemu miminku by se to vůbec nemuselo líbit. Měla byste vypít alespoň 2,5 až 3 litry tekutin za den. Zkuste se také soustředit jen na sebe a vaše miminko. Neustálé SMS zprávy a telefonáty vás mohou vyrušovat v přirozeném poporodním procesu a bezproblémovém nástupu laktace. Nebojte se miminko často chovat, mazlit se s ním, váš těsný kontakt má blahodárný vliv na nástup laktace. Věřte, že se budeme snažit udělat maximum, abyste mohla domů odejít s plně kojeným miminkem. Nebojte se použít i speciálně připravované výrobky na podporu kojení, jakou jsou čaje či homeopatika. Jak nejlépe začít? Jak často miminko přikládat je těžká otázka a ještě těžší odpověď. Vždy bychom měli hlavně vyhovět miminku podle toho, jak je velké, zralé, spavé či ukřičené. A jak to všechno funguje? Některé z vás mohou zaznamenat nástup laktace již před porodem. U většiny se laktace spouští po hormonální ose již v průběhu samotného porodu, kdy se objeví první kapky mleziva. Vlastní produkce tzv. Přechodného mateřského mléka, které je současně s mlezivem velmi kalorické, začíná v průběhu 2. a 6. dne po porodu. I když nemůžete z nějakého důvodu, nejčastěji ze zdravotního stavu miminka nebo vašeho, své miminko přikládat pravidelně k prsu, je přesto laktace hormonálně spuštěna. Potom záleží na její podpoře, kdy stimulací bradavek odsávačkou mateřského mléka můžete laktaci významně podpořit. Mezi 2. a 3. týdnem se přechodné mateřské mléko přetváří do podoby zralého mléka s rozdílným složením předního a zadního mateřského mléka, které je kaloričtější a výživnější. Jestli budete patřit mezi maminky, kterým se laktace spustí již 2. den, či na ní budete muset chvíli počkat, to nikdo na začátku neví. Proto je potřeba obrnit se trpělivostí a věřit, že se vše podaří. Standardně se doporučuje přikládat po 2 až 4 hodinách, což znamená 8 až 12 přiložení denně. Je nutné ale přikládat i v noci, i když se vám chce spát a miminko se moc nebudí.
Před každým kojením si zkuste najít pohodlnou a příjemnou polohu. Mezi vámi a miminkem by neměla být žádná překážka, ručička, deka či zavinovačka. Důležité je správné držení a nabízení prso dítěti. Mějte na paměti, že miminko se přikládá k prsu, ne prso k dítěti. Při přiložení by mělo mít miminko v puse nejen bradavku, ale i část dvorce. Ústa by měla být široce otevřená a dolní část rtu ohrnutá ven. Dítěti by neměly vpadávat tváře dovnitř. Jeho bradička, tvář a špička nosu se musí dotýkat prsu. Při sátí miminka by vás nemělo bolet, ale každý máme jiný práh bolesti. První dny některé z vás mohou při sátí miminka vnímat bolestivě. Opakovaným přikládáním se vnímání citlivosti bradavky bude zlepšovat. Pokud miminko správně saje, nemělo by vydávat žádné mlaskavé zvuky. Nejdříve saje krátkými a rychlými tahy, po několika minutách zpomalí a tahy jsou delší. Můžete slyšet polknutí a vidět pohybující se ouška. Mezi základní polohy, hlavně pokud máte první miminko, patří tzv. Poloha tanečníka. Tato poloha je vhodná i pro nedonošené i menší děti. Miminko si položíte na jedno předloktí a druhou rukou podepřete prst na téže straně. Prsty ruky jsou do tvaru písmene C. Následně dítěti nabídnete prs. Další polohou, která patří mezi oblíbené, je poloha fotbalová. Je vhodná pro větší prsy. Při této poloze velmi oceníte kojící polštář. Na něj si položte miminko tak, aby nohy směřovaly do vašeho podpaží, lehce podepřete ramínka a hlavičku, miminko přiložte k prsu na téže straně. Polohu v leže můžete ocenit hlavně v noci, ale technicky je nejnáročnější hlavně ve fázi přiložení. Lehnete si na bok, hlavu si podložíte polštářem, abyste vyrovnala polohu s rameny a dobře viděla na miminko. Dítě uložíte na bok do vašeho podpaží a volnou rukou nabídnete prst dítěti. Ulevující polohu, hlavně pro maminky po císařském řezu, je poloha polosedě na posteli. Poloha napodobuje polohu na tanečníka nebo na Madonu. Úspěšnému kojení patří také správná péče o prsy. Před každým kojením si důsledně umýjte ruce, zabráníte tím možné infekční komplikaci. Současně na prsy nepoužívejte žádná aromatická mýdla, stačí jen obyčejná voda. Prsy pak jen šetrně osušte dotyky, netřete. Před kojením můžete bradavku potřít mlezivem. Pokud je bradavka citlivá, můžete ji po kojení potřít vhodnými krémy, například purlenem, bepanténem, které není třeba před dalším kojením omývat. Ke kojení budete také potřebovat nějaké pomůcky. Mezi základní patří správná kojící podprsenka, která dobře sedí a udrží plnící se prsy. Podprsenku si nasaďte, jakmile se prsy začnou nalévat. Současně jsou vhodné vložky do podprsenky, aby ochránily bradavky. Na trhu jsou k dostání v různých kvalitách a materiálech. Nejčastěji jsou používané buněčinové jednorázové vložky, mezi kvalitnější patří látkové vložky či jednorázové bambusové. Při nadbytku mateřského mléka je možné využít silikonové a gelové vložky, které mohou sloužit i jako sběrače mateřského mléka. Kojící polštář nepatří mezi nutnost, ale může vám kojení zpříjemnit a ulehčit. Na porodnici si jej můžete vyzkoušet a pak se rozhodnete, zda si ho domů pořídíte, pokud ho už doma vlastně nemáte. Pokud se nástup laktace opožďuje nebo není sání miminka dokonalé či možné, je vhodné použít ke stimulaci laktace odsávačky mateřského mléka. Na oddělení máme k dispozici manuální či elektrické, které vám rádi zapůjčíme.
Zda ji budete potřebovat, vám určitě řekneme. Ocáté mateřské mléko může pak vaše miminko dostat. V některých případech musíme použít kojící kloboučky, aby se miminko bylo schopno přisát. Aby vaše mléko miminku vyhovovalo a nezpůsobilo problém hlavně s bříškem, budete se muset na nějakou dobu v jídelníčku trošku omezit. Běžně známé potraviny, které způsobují nadýmání, jako luštěniny, čerstvé pečivo, kynuté věci, jsou obecně známé, ale je potřeba dát si pozor i na některé druhy ovoce, jako hroznové víno, citrusy či kořeněné potraviny. Trpělivost, odolnost a vytrvalost jsou základními slovy, které vám pomohou k úspěšnému kojení vašeho miminka. Všichni si přejeme, ať se to povede.